Tak já padám. Tak počkej, kam pak malý muži? No kam asi? Na Helax Open Air v Dolních Vítkovicích, bro. Tak za prvé jsem tvůj otec, a za druhé nikam nejdeš. Jako? Prostě jsem řekl, že nikam nejdeš, žádný Open Air. To je ta největší party na světě, ty vole. Prostě nikam nejdeš, jsi na to moc mladý. Ale tati, letos to bude top, nejlepší světelná show, DJ na Mask, Queen, Cody, Shilax Crew a taky sexy go-go tanečnice. Go-go tanečnice? Jo. No ne, ale stejně, zakazuju to, jsi na to prostě moc mladý a tečka. Ale tati, já se zabiju, jestli tam nepůjdu, skočím z Bulk Towru. Zabiju, počkej, a proč je to pro tebe tak důležité? Všichni kámoši tam jdou, budou se mi smát, když tam nepůjdu, když budu největší loser. Dobře, půjdu tam s tebou a budu tě hlídat, protože to je pro všechny věkové kategorie. Tak synu, otec ti ukáže, jak se dneska paří. Jdeme.